Vítejte u nového videa Defense Legends Free alias Obraná legenda 3. Dlouho už jsem nenatáčel žádnou takovouhle hru, takže si to dáme přímo z mobilu. Už jsem to teda testoval, dostal jsem se do úrovně 5, docela mě to jakoby chytlo, tak si dáme jedničku, ať to video není tak dlouhý a dáme to třeba v hardu. Máme zde svoji raketku, která právě přilítla, a vlastně naším úkolem je zlikvidovat a zabít všechny nepřátele. Teď tady vidíte krásně linii, že pojedou takhle tanky. Když máčknu třeba takhle na ten kanon, tak se ukáže, kam to všechno můžu jít a dát. Ano, hnedka jsem udělal samozřejmě upgrade, protože bez toho upgradeu to vyšlo špatně. A začíná nám právě bitva. No, bitva asi moc velká ne, no ale uvidíme. Přece jenom dostal jsem se na úroveň 5, kdy to bylo ještě v pohodě. Ale tohle je hard a koukám, oni už přece jenom vydrží daleko díl, což je logický. Bude to asi úplně nejideálnější, proto jsem začal stavět i sem. Vidím, že prakticky ty kanóny, které jsem postavil, tak nestíhají a nemám zase až takových peněz na to, abych mohl teďka i hned dělat třeba upgradey, a když bych dělal vlastně ten upgrade, tak první, co vlastně bude, tak ten kanon přestane střílet, což my ale bohužel nepotřebujeme. Nějaký peníze máme, takže uděláme upgrade. Přece jenom ten tak vydrží teďka daleko víc než na tom základu. A pomalu a jistě začíná další teda bitva. No bitva, je to takový docela sporadický, ale co se dá dělat? Snad to zvládneme a bude to všechno OK, protože jak říkám, je už to teďka tady dokonce i vidět. Musel jsem udělat další vlastně vylepšení té věže, protože už jezdí a opravdu ten tank vydrží hodně. Já do toho teďka leta dílka, což se mi teda vůbec jakoby nelíbí, protože přece jenom je toho docela dost. Musel jsem zapnout tyre, jak vidíte, protože tím pádem vlastně je to jakoby výbušný takový náboj, což je prostě super. Hned si dáme zase další upgrade, protože je to potřeba. Mám radost toho, že mi zatím nic neuteklo, ale i já se můžu mýlit, takže třeba se to tak nepovede, jak bych chtěl. Začíná nám poslední a závěrečný kolo, tak se budu modlit, aby všechno proběhlo tak, jak bych chtěl. Samozřejmě
už tyhle ty potvůrky, které teďka budou chodit, tak jsou daleko bytelnější. A to červený, co teďka právě vylejzá, tak to je boss. Takže on mi zlikvidoval právě věž, tak to není moc dobrý, tak dáme letadílko, tak snad boss, no, paráda. Musel jsem udělat tenhle ten nálet, protože jak vidíte, nebylo to tak jednoduchý. Přišel jsem teda o jednu věž, ale bohužel co se dá dělat, zapnu hnedka fire, ať zvýším účinnost týhletý střelby, protože jinak bych to asi nedal, protože už to není taková sranda, jak to vypadalo ze začátku. Takže ještě dva nepřátelé a pokud se nic nestane špatného, tak bychom mohli jít a vyhrát. No, perfektní Viktorie, úspěšně odemčeno. Tímto videem se pro dnešek s váma loučím. Napište mi do komentáře, které hry třeba hrajete vy, co by vás třeba zajímalo a tak dál a tak dál. Teď to znáte. Takže zatím se mějte. Čau. Dostáváme se na závěr tohoto videa. Doufám, že toto video se vám líbilo. Pokud ano, tak samozřejmě nezapomeňte dát like. Kdo mě neodebírá, tak budu rád, když mě začnete odebírat. A příští středu se zase můžete těšit na další video. Tak se zatím mějte. Čau.